Já vás tady vítám u domalovaný omalovánky Pramínek naděje. A jdeme na to. Takže to od začátku. Tady jsou Ergosoft, zlatá, bílá angelovka. Tady máme Artézy. A vody stabilo, rozmité. Doufám, že to tady takhle uvidíte, že nám to nespadne. Stadler Ergosoft, pozadí Progresa akvarelový. Polycolor na pozadí olejový pastel, zlatá a bílá gelovka. Tady máme podklad Mondelusky. A asi Mondelusky i dobarvený. Nemám tady nic extra napsaného od toho. Tady máme Marco Raffine a pozadí křídy. Tady mám akvarelový pouk Progresa a Stadler Design. Doufám, že to říkám dobře, jestli ne, tak se omlouvám. Mondelusky, základ a Ergosoft pastelky. Giotto Stilnovo. Křídy na pozadí a bílá gelovka. Giotto Stilnovo. Ups, už nám to tady padá, to tady musím takhle trošku podržet. Pastelky Mundelus, podklad a Clarendo. Dobarvený a suchý křídy na pozadí. Tady máme anilinky a polikolorkama dobarvený. Další obrázek, to budou polikolorky. Tady máme Stadler Ergosoft. Tady máme pozadí. Spodek je akvarelový Progresa. Vršek je Gelato z Fixy Polycolorky. Taková všeho chuť. Akvarelový Progresa. Progresa Magic. Mapetky, Astra a pozadí křídy. Tak je taková všeho chuť. Faber-Castell, obyčejný školní a pozadí Neocolor 2. Mondelusky pod základ a polikolorky plus křída na pozadí. Inktensky základ, Stadler Ergosoft a pozadí pastel. Akvarelový Progresa pod základ a polikolorky. Akvarel Sonet a polikolorky. Mondelusky základ a Stadler Design vybarvený. Tady máme akvarelové mapetky
a křídy na pozadí a určitě je tady nějaká pastelka ještě. Tady netuším. Tady taky netuším. Tady máme Mungio a křídy, ale taky tady bude nějaká pastelka, taky nevím. To už je rok nazpátky, to už si nepamatuju. Polikolorky a gelové pero. A na pozadí budou Stadler design. Mundelusky základ, brutfunery, křídy, bílá gelovka, křídy na pozadí, klasika. Ups, už nám to tady padá. Trošku nám to tady padá. Tak se omlouvám za zdržení. Tady máme anilinky základ plus mundelusky. A pastel a určitě byly tady nějaký křídy. Nějaký pastelky. Tady máme mondelusky základ a polikolor a akryl na pozadí. Malý moment, já si tady takhle jenom přendám ruku. Castle Art a Mungio na pozadí. Mně to tady furt padá někam. Ale budeme u konce. Brutfuner, olejový pastel pozadí. Tady to je poslední obrázek, který jsem dělala v listopadu. A nebo poslední. Poslední obrázek v této omalovánce. A jsou to deli pastelky, zlatá gelovka a pozadí neokolor. A tady máme polikolor a bílá gelovka. A jsme na konci. Takhle vypadá vymalovaný můj pramínek naděje. Děkuji za shlédnutí, nashledanou.